Firma Real Steel nás zásobuje novými zajímavými modely téměř s ocelovou pravidelností. Tohle je novej, velice pěkný kousek, jmenuje se Horus. Nevím přesně, kde to slovo vzali, ale vypadá to na čínský výlet do egyptské mytologie. To je jméno jednoho z egyptských bohů. Možná, že to má jiný původ. Má takový stedemonovský čepy. Ty dva stěžení, tady ty šrouby. No, to je pěkný, ten výrazný spojovací prvek. Velice lehoučkej chod, to je vidět. Zvlášť takhle, když povolím liner lock, tak ta čepel sama spadne. Přitom tradičně nulová vůle. Ty čepy, to opravdu u Real Steelu a u některých dalších čínských firm, těch nových, to je fantazie. To se dá srovnávat klidně s CRKT, možná i se Zero Tolerance. Opravdu bezvadná pevnost v zavřeném stavu a lehoučkej chod současný ložiska. Možná, že jsou to stejné ložiska, jaký se teďka dávají do fidget spinnerů současného hitu. Kuličkové ložisko, a to je známý už možná stovky let. Je ještě několik dalších barevných variant. Já jsem pro ukázku vybral z mýho pohledu tu nejhezčí kombinaci černý a bledě modrý, což je vždycky pěkný.